Pane Berko, derby jako každé asi jiné bylo dnes hodně emotivní. Zeptám se na moment z prvního poločasu, zákrok Davida Pavelky. Vy jste ani vlastně ho neposoudili jako faul, tudíž nemohla být ani žlutá karta? Za mě ten zákrok byl hraniční. Ohledně žluté karty, my jsme si nastavovali měřítko s celým týmem, jak budeme ty zákroky posuzovat. Jak říkáte vy, je to derby, hned v 8. minutě tam nasadit žlutou kartu, za takovýhle zákrok se nám nechtělo. Na každé straně jsme ten jeden zákrok odpustili a potom jsme museli dávat za taxativní věci žlutou kartu. Dvě žluté karty od vás viděl Ayamo Ousou. Nepřemýšlel jste u toho zákroku na Haraslína, že byste mu dal rovnou červenou? Ta myšlenka tam byla, pro mě to byla celkem hraniční situace, jestli to bylo ještě zmaření slibně se rozvíjící útočné akce nebo zmaření zjevné brankové možnosti. Přiklonil jsem se k té první variantě, čili udělit žlutou kartu, následně červenou. Pojďme do druhého poločasu. Zákrok Petra Ševčíka na Michala Sáčka uvnitř velkého vápna Slávie. Tak tam probíhala komunikace také? Probíhala komunikace. Já jsem to na hřišti vyhodnotil tak, že k podražení nedošlo, že bránící hráč se de facto dostal před útočícího bez jakéhokoliv přestupku, odebral mu míč a hrálo se dál. Samozřejmě video tuto situaci přezkoumávalo a dalo mi pokyn, že se o přestupek nebo o zjevnou chybu taky nejedná. Petr Ševčík pak vyvážel míč a byl podražen Božkem Dočkalem. Vy jste nechal výhodu. Napadlo vás, že byste Božkovi dal žlutou kartu? Ne, já se přiznám, že u této situace jsem o žluté kartě nepřemýšlel, za mě tam nebylo naplněno ta bezohlednost. Ten hráč šel s kluzem před nohy, následně ten falující hráč přes něj jakoby upadl, takže za mě nešlo o bezohledný přestupek. Pane Berko, díky, že jste přišel. Taky děkuju, mějte se hezky.